tomto okamžiku dává dostihová komise pokyn starterovi, odstartujte šestý dostih dnešního programu PH Hydraulik velkou mosteckou steeplechase z kategorie Národní listed na 4500 metrů pro pětileté a starší koně. Šestice aktérů už připravena tady ve startovním prostoru. Praporek startera Karla Bělíka nad jeho hlavou, vše je připraveno ke startu hlavního překážkového dostihu dnešního programu. V tomto okamžiku byl šestý dostih dnešního dne PH Hydraulik velká mostecká steeplechase, steeplechase kategorie Národní listed na 4500 metrů, odstartován jako první dvojice na první z 16 překážek Teofilos a Simon Set. Za nimi na třetí pozici začíná dostih Catch Life, dále pak na čtvrté Benevol, za ním pátý Sandara a pole uzavírá Painter Elusive. Aktéři tedy teď zamíří na první ze čtyř diagonál, konkrétně na tu levopravou, kde absolvují dvě překážky. Tempo dostihu se jali diktovat žokej Josef Bartoš ze sedla Teofila, reprezentanta stáje dostihového klubu e-sport Josefa Váni a také jezdec, respektive žokej Jiří Kousek, který vede Simon Seta, reprezentanta stáje DC Osvinov Baštová. Na třetí pozici pak za nimi Catch Life. Na čtvrté příčce průběžného pořadí je to teď Sandara, který se tam posunul před Benevoleho. Pole uzavírá Painter Elusive. Šestice aktérů absolvovala první ze čtyř diagonál. Teď jsou koně, řekl by se, v protisměru proti tomu tradičnímu směru třeba rovinových dostihů a zamíří na druhou diagonálu, na které je čeká také tribunní skok. Nejprve tedy živý plot, který mají teď před sebou, stále v poli vedou Teofilos a Simon Set, za nimi na třetí pozici Catch Life, na čtvrté Benevol, pátý Sandara a šestý Painter Elusive. No a teď už účastníky PH Hydraulik velké mostecké steeplechase čeká tribunní skok, další z 16 překážek v kurzu tohoto dostihu. Teofilos na vedoucí pozici pod žokejem Josefem Bartošem a pozor, tam je pád Sandary. Žokej Jan Kratochvíl nedobrovolně opouští sedlo reprezentanta stáje Statek Blata Český ráj, takže pouze pětice aktérů pokračuje v dostihu. Ten tribunní skok Sandara nezvládl. V čele tedy Teofilos, za ním na druhé pozici následuje Simon Set. Na třetí příčce průběžného pořadí jsou teď Catch Life ze stáje Viktorie UH s Pavlem Kašným, svým trenérem, a je tam také Benevol, polokrevný reprezentant stáje Diana Dobšice s Josefem Borčem v sedle. No a tu pětici dotváří Painter Elusive, zástupce stáje Doktor Charvát, v jehož sedle je žokej Marcel Novák. Třetí ze čtyř diagonál, teď Josef Bartoš v sedle Teofila přidává na rychlosti. Na druhé pozici Simon Set, na třetí Benevol, čtvrtý Catch Life a na páté pozici pole teď uzavírá už bez nepřítomného Sandary Painter Elusive. Aktéři se znovu dostávají do toho zásadně nejvzdálenějšího bodu hypodromu. Opět tam budou absolvovat tu další zatáčku takzvaně na levou ruku a bude je čekat čtvrtá poslední diagonála, po níž pak zamíří na ten vnitřní 1700-metrový překážkový ovál. Jsou teď už za polovinou dostihu a na čele stále v pohodě pracující Teofilos, vítěz letošní prvomájové steeplechase z Lysé nad Labem. Na druhé pozici za Teofilem, teď pozor na volného Sandaru, musí dát jezdci. No a Sandara tam nadělal velké problémy. Naštěstí Josef Bartoš jako zkušený žokej vše vyřešil ze sedla Teofila, ale bylo to tam hodně na hraně. Na druhé pozici teď vedle Teofila Benevol, zatímco Simon Set se tam propadl právě po tom střetu nebo po té kolizi se Sandarou, který se takzvaným stádovým pudem drží s ostatními aktéry. Takže v čele Teofilos před Benevolem 1700 metrů do cíle. Jezdci a koně už jdou tedy na ten poslední ovál, na těch posledních teď už 1600 metrů. Teofilos a
Benevol na první dvou pozicích, zkušený Catchlife s Pavlem Kašným na třetí příčce, na čtvrtou se posunul Painter Elusive, na pátou se naopak propadl Simon Set. Koně teď na protilehlé rovině, kde je čeká další série překážek a Teofilos z dostihového klubu eSport Váňa na vedoucí pozici, žokej Josef Bartoš v jeho sedle od startu kontroluje situaci, tu horkou chvilku úspěšně vyřešil před závěrečnou diagonálou, kdy se tam do směru aktérů přiřítil volný Sandara. Ke druhému Benevolemu se teď posouvá Pavlem Kašným podpořený Catchlife, který teď zaujímá druhou pozici za Teofilem. Benevol na třetí, za nimi potom čtvrtý Painter Elusive a pátý Simon Set. Aktéři už v posledním oblouku před cílovou rovinou. V čele dostihu s náskokem 2-3 délek na Catchlife Teofilos, který od startu diktuje tempo. Na třetí pozici potom Benevol, na kterého se snaží dotáhnout čtvrtý Painter Elusive. Na pátém místě pole uzavírá Simon Set. Aktéři jsou před závěrečnými 300 metrů a poslední takzvanou výběhovou překážkou, poslední živý plot před účastníky PH Hydraulik Velké Mostecké Steeplechase. Teofilos absolvoval úspěšně, stejně jako jeho 4 soupeři. A teď bude Teofilos se čelit útoku Catchlifea, a nebo se mu vzdálí. Ale Catchlife má hodně sil a k Teofilovi se blíží. Bude to Teofilos nebo Catchlife? Teofilos brání vedení, ale Catchlife má velkou rychlost a Catchlife vítězí. Na druhém místě za Catchlifem Teofilos, třetí Painter Elusive, na čtvrtém místě Simon Set a na...